Ahojky lidičky, hraju tady Fake Steel o Brainrot. A zajímá mě taková challenge, když tady spawnu ten nejlepší lag, bude to fungovat nebo ne? Asi ne. Je tady i spawner. Jo. Kdo by mě chtěl dopřát, jmenuji se IPAP 404, jo. Bylo to někde i na začátku. Nevím, jestli vás to nevím, můžete zkusit i PCP 404, to nevím. A já zkusím spawnout mňaula. Jo, tady to trošku blbnou, jo, ty grafiky, tak já musím dát jenom normální. Miau. A já to zvuk. Ukážu vám ještě můj base. Takhle jo. No, tady až přijde nový kombi, tak si je tam dám. Tady, fakt až přijde nový kombi, tak se vymažu. Ke mně asi W or L. A to je asi možná všechno.